Já jsem to nazval Vraťme se ke starému, bude to pokrok. Je to vlastně výrok Johanna Wolfganga Goetheho. A je to takové, jak bych to řekl, není to úplně, že bychom se měli vrátit někam na stromy nebo někam do minulého století, ale, nebo nějaká moje záliba v retro, ale myslím si, že to, co že na té cestě k blahobytu během těch posledních 70 let, sice jsme jakoby získali nějakou tu potravinovou soběstačnost, nebo nemusíme dneska řešit v našem prostoru nedostatek potravin, ale na té cestě jsme ztratili jisté věci, které nám dneska chybí a které by bylo možná dobré se k ním vrátit a trochu je třeba zakomponovat do nějakého našeho budoucího snažení. Začnu trošku z ostra, takovou spekulativním slidem. Všichni jste sem předpokládám přijeli autem, nebo většina z vás řidičák má, takže dopravní značky ovládáte. Představte si, že na poli by platily dopravní značky a vy byste se podle toho museli řídit. Takže tady ten slide ukazuje, jak to vypadalo před 100 lety a jak to vypadá dnes. Zjistíme, že ten náš vztah k půdě se v mnohém změnil, že v podstatě k té půdě se chováme dost macešsky, že v podstatě věci, které dřív byly, ne, že by to tenkrát ty lidi nechtěli dělat, ale prostě to nemohli dělat nebo to neuměli dělat. A my jsme za tím vývojem trošičku zapomněli na to, že ta půda je vlastně taková naše matička a že bychom si o ní měli jako hezky starat. Takže vidíte, že tenkrát, když se jezdilo s koňma, tak byla zátěž na nápravu 2 tuny a dneska, když máte ty velké stroje, tak je to 20 tun. Pojezdová rychlost koně 7 kilometrů, traktory dneska jezdí po poli 40, což má asi důsledek třeba na větrnou erozi. Nemluvím o nějaké o přípravcích, které poškozují spodní vody a jiné věci. Ta trumpeta znamená, že tenkrát bylo více ticha v krajině než dneska. Tak, tím bych... Proměny krajiny. Zde jsem si dovolil udělat obrázky mé obce, kde bydlím. Je to kousek tady od Slaného 3 kilometry. Vidíte 3 kilometry od Slaného, že vlastně v těch 50. letech před tou kolektivizací venkova ta krajina vypadala úplně jinak. Byla velmi členitá, velmi fragmentovaná. Kdybychom tu mapu přiblížili, tak bychom tam viděli spoustu teček, které znázorňují stromy, keře a jiné nějaké remísky a jiné krajinné prvky. A ta dnešní krajina je z tohoto pohledu velmi, velmi jako chudá. A je to bohužel znáte, asi znáte všichni ze svého okolí, že ty parametry, které bychom chtěli, tam dneska prostě v té krajině nemáme. Proměny životního prostředí, kam jsme se za tu dobu dostali, že já bych to začal půdní erozí nahoře, ohroženo podle zprávy českého, podle zprávy o životním prostředí v České republice je vodní erozí ohroženo 56,7% půd. Práci, ptáci zemědělské krajiny, nějaké takový ty, kteří byli kdysi běžní, ty jsou ohroženi ze 33% od roku 90. Ohroženo další problémy utužení půdy díky těžké zemědělské technice 33%. A poslední jsem si nechal tenhle ten graf, který ukazuje nárůst emisí skleníkových plynů. Je to přepočet na ekvivalent CO2. Vidíte, že toho CO2 je nejvíc. A vidíte, že od roku 72 ten nárůst stále stoupá. Tady, jak vidíte takový ten zobáček, tak to je rok 2008, kdy byla ta světová krize, kdy jsme si všichni mysleli, že je konec světa, tak vidíte, že ty emise CO2 se zase tak významně nesnížily. A podle, jestli má platit nějaká ta pařížská úmluva, nebo nějaké to nařízení, že to snížení má být drastické v řádu 10%,
tak my se budeme před významně změnit své chování a začít se možná inspirovat i těmi starými metodami. Proměna selského stavu. V podstatě, proč dělám tuto přednášku? Samozřejmě jsem se mohl dát spoustu nějakých grafů a výsledků z naší práce, ale jak člověk jezdí po té české krajině, kouká, baví se s těmi zemědělci, tak vidí, že něco není úplně dobře, že ten stav je takový nezdravý. A tak jako mě to celkem trápí, tak jsem si říkal, že tenhle ten seminář bude takový jako diskuzní a chtěl bych, aby ten program dneska byl taková jako diskuze. Takže tady to jsou takové trošku provokativní nebo spekulativní věci, neberte to doslova, spíš je to takový výkop, jak se k tomu dostat. Takže do 50. let, sice jsme měli nízké výnosy a nízkou efektivitu práce, všechno bylo ruční práce, spousta lidí v zemědělství, ale také bylo jako většinou ty hospodáři na své půdě a měli takovou jako svoji svobodu a zodpovědnost před svými potomky, kterým pak to pole nebo ten statek předali. Typické byly krátké distribuční řetězce, že vlastně ten výrobce, ten zemědělec znal svého konečného zákazníka, nikam to nešlo, nemusel řešit žádnou značku, bio, žádné ty věci. Prostě ručil svým obličejem a viděl, že když udělá nějakou botu, že příště už ten člověk nepřijde. V té době samozřejmě nebyly žádné dotace, nebylo to celkem jakoby drženo reálně, takže byla skutečná cena potravin a uzavřený podnikový systém. Tím myslím, že v podstatě ten dnešní systém je velmi takový otevřený a ten zemědělec v podstatě funguje jako takový průtokový ohřívač, dá se říct, že do něj spousta energie jde, ale spousta toho jakoby spousta se toho jakoby ztratí z toho procesu. Když to tento uzavřený podnikový systém byl takový, že vlastně ty lidé hospodařili s koňmi, měli své osivo, svoje hnojivo, ty nákupy do toho systému byly velmi omezené a všechno se to jakoby točilo v tom kolečku. Samozřejmě byl to vykoupeno tím, že v zemědělství pracovalo řádově více lidí než dnes. Zajímavý bod je družstevnictví, že tenkrát vlastně bylo spousta těch malých zemědělců, kteří se združovali do těch větších družstev. Není to nic společného s těmi JZD, co vymyslel, co tady bylo za komunismu, ale je to vlastně na principu dobrovolnictví a v tomto družstevnictví my jsme byli za první republiky světová špička. Pak to bohužel po válce úplně zmizelo a celý ten systém se jako úplně rozpadl. Situace dnes. Máme sice vysoké výnosy a perfektní efektivitu práce. Trošku jsme se vzdálili té přírodě a tomu jakoby duchovnímu rozměru toho oboru. Místo, abychom říkali, že pěstujeme rostliny, tak děláme rostlinnou výrobu. Místo zvířat děláme živočišnou výrobu. A v podstatě místo nějakého zvířete mluvíme o hybridu, nebo prostě je to takové, není to úplně, když zemědělce poslouchá nějaký like, tak si myslí, že mluví o nějakém kosmickém programu. Kapitalizace oboru v podstatě o tom, že ten zemědělec dneska spoustu věcí si nakupuje a spoustu věcí si vůbec jako ani sám nedokáže opravit. Víš, třeba dnešní traktory, kde vlastně tenkrát si člověk mohl ty věci spravit, nějak dát dohromady, nebo mohl si poradit se sousedem, tak dneska musí platit drahý servis. Je tam jistá omezená možnost volby, pravidla, jak má člověk hospodařit, jak má dělat široké pásy, jak se má na té krajině chovat, v podstatě stanovuje úředník. Ten zemědělec přišel o nějaká svá práva, o tu svoji zodpovědnost a všechno je jakoby
funguje na tom principu vnější motivace, která, jak víme ze školy, ne úplně dobře funguje a člověk má tendenci to trochu obcházet a proto ten dotační systém a tyhle ty kritéria jsou taková, jako že to furt někdo obchází a furt tam je, furt to dělá podle těch největších hříšníků a pak na tom z toho trpí ty ostatní. Jak už jsem říkal, otevřený podnikový systém, že sice máme velké příjmy z té naší produkce, ale zároveň ty vysoké příjmy jsou vykoupené velkými vysokými náklady, to znamená nafta, nějaký servis, přípravky na ochranu rostlin, hnojiva, administrativa, dotace, nějaká logistika. Všechno je to podle mě mnohem jako náročnější, takže ve finále to v tom podniku zůstane méně, proto ty podniky jsou dneska tak veliké, aby to jakoby naředili nebo aby se jakoby zasaturovali. Měli jsme tady v únoru kanadského farmáře a ten říkal, že má 40% z příjmu je jeho zisk, že v podstatě dokáže ty náklady, ty výdaje celkem dobře jako ucpávat a že mu to tak neodtéká z toho hospodářství. Podstatně složitější administrativa a legislativa. V podstatě dnes je, podle mě se v tom nevyznají už ani ty poradci, ani ty úředníci. Je to všechno tak komplikované a je to velmi nepřehledné. A tím je to takové i, bych to řekl, méně sexy ten obor. A samozřejmě dnes pracuje méně než 100 000 lidí v zemědělství, což je teda, si myslím, že je jaký velká chyba, že ta krajina potřebuje, aby tam byl pohyb, aby lidi dělali smysluplnou práci. Vztah veřejnosti k zemědělství. Takže do roku 1989 to byl takový zemědělství protěžovaný obor. Dříve narození ročníci si asi pamatují ve zprávách ty úžasné noviny, jak jsme splnili plány a tak dále. Na druhou stranu proti tomu bylo takové silně vyvinuté samozásobitelství, že všichni měli doma jako tu zahrádku, záhumenku, všichni si doma, nebo ne všichni, ale velká část populace si doma chovala nějaká zvířata, takže fungoval nějaký takový vedlejší systém. Takový samozásobitelský, takový, jakoby, který vlastně držel jako tu kostru té potravinové soběstačnosti. Dnes většinou ten vztah veřejnosti je takový dost jako negativní, co pak poslouchám ty agronomy, sedláky, že v podstatě lidé ztratili nějaký ten vztah k tomu, k té krajině, k těm svým zemědělcům. Většinou jsou takový ty, že berou ty zemědělci vědomě dotace, překáží na silnici, práší, stříkají nějakými jedy, a občas něco zapáchá a není to prostě nic jako přátelského pro dnešního moderního člověka. Dostupné potraviny, to je asi s tím možná, to je s tím spojené, že v podstatě ztratili jsme kontakt k tomu, že ty potraviny se nějak vyrobí, že máme nějakou, že nějaká sezónnost a že všechno potřebuje svůj čas. Samozřejmě nestaví se dneska sklepy, když se staví nové domy, tak nikdo nepočítá s tím, že by měl skladovat brambory celý rok. V podstatě ví, že jde do obchodu a tam si je koupí kdykoliv. Je to takové sice pohodlné, bez rizika. Riziko se stahuje na sedláka nebo na toho prodejce, ale v případě, kdyby přišel nějaký blackout, tak bychom se asi divili. Je to takové jakoby, podle mě neudržitelné nebo takové jako hodně zranitelný systém. Sice máme levné potraviny, podle mě ten levné potraviny, to je politické rozhodnutí, aby byl národ nakrmen, podle hesla, kdo je... To nebudu říkat. Prostě jídlo nejlevnější sedativum. 30% komunálního odpadu jsou prošlé potraviny. Je to taková jakoby neúcta k práci zemědělce, že v podstatě není asi jiný zemědělský, není jiný obor v lidské činnosti, kde by bylo takový velký odpad a lidi by si toho jako nevážili, toho oboru. Myslím, že to je s tím spojené, že vlastně jak je to levné, tak to není kvalitní, není to vzácné. Když si člověk kopí nové auto, tak se o něj stará, aby mu dlouho vydrželo, protože to je drahá věc
ale jídlo je prostě taková jako palivo a je to taková jako standard. Asi bychom možná potřebovali nějaké období hladu, aby si člověk uvědomil, že to jídlo není samozřejmost a že to vyžaduje nějakou jistou, nějaké jisté úsilí. No a s tím je, jak už jsem o tom mluvil, tak s tím je spojená ta nízká společenská prestiž zemědělce. Samozřejmě, když jsem takhle vzal všechny tyhle ty věci, tak víme, že použiju ty dopravní značky, že to je to jako slepá cesta, že moc nevíme kam dál, že musíme jakoby něco změnit, abychom v té krajině vůbec mohli fungovat a aby to lidstvo vůbec nějak mohlo dál fungovat. Takže kam dál? Jak jsem říkal, vraťme se ke starému, není to žádný návrat úplně ke starému, je to spíš taková kombinace těch starých metod a nových technologií, které bychom mohli použít. Tady jsem dal takový příklady využitého chladnokrevného koně, který v podstatě řeší podle mě z těch dostupných technologií nejlépe tu uhlíkovou stopu, že v podstatě on nespotřebovává žádné fosilní paliva, v podstatě funguje v tom systému té organiky, v tom současném systému, že ten uhlík, který je ve vzduchu, tak se přemění do biomasy rostlin a živočichů a všechno se točí v tom systému, ale není to jakoby zdroj z minulosti. A krom toho se může za toho koně zapřáhnout nějaké ty zemědělské stroje, které můžou být poháněné elektropohonem, to je dneska moderní technologie a ty elektropohony můžou být poháněny z energie solárního kolektoru, které budou na střeše těch stájí nebo těch zemědělských budov. Tam je výhoda v tom zemědělství, že vlastně největší výdej energie v zemědělství potřebujete v době, kdy je vegetace, kdy svítí nejvíc sluníčko, takže tam se to dá krásně, jako tam se to hezky potkává a hezky se to dá využít. Další bod jsem uvedl venkovní chov domácích zvířat plus nějaké ty navigace a sledovací bezpečnostní systémy. Přijde mi hrozná škoda, že ty zvířata, která v přírodě fungují, plní nějakou funkci, tak my je zavíráme, oni se tam v podstatě nudí a my jim tam ještě vytráme a topíme a je tam, potřebuje tam spoustu energie, přitom ty zvířata můžou být krásně venku a můžou nám udělat spoustu práce, kterou jinak děláme těma traktory. Jo? Třeba jaký to hrabání drůbeže a rytí prasat. Myslím si, že ve spojení s nějakými těmi sledovacími bezpečnostními systémy se to dá krásně jakoby řešit, že u toho nemusí člověk jakoby dělat pasáčka vepřů, jako bylo dřív, ale že se to dá řešit nějakými těmi moderními technologiemi. A pak samozřejmě spojení zemědělec, spotřebitel a sociální sítě, že v podstatě ty sociální sítě dneska plní jako funkci té komunikace, takže to myslím si, že a nemusíme používat nějaké ty dlouhé distribuční řetězce. Tady jsem to shrnul do takových výzev a cílů, nebo co by bylo potřeba změnit, abychom se dostali do nějakého lepšího stavu, než jsme dnes. Nebo tak aspoň, jak já to vnímám. Možná asi mezi vámi budou mnozí, kteří to vnímají jinak, ale můžeme se o tom bavit. Myslím, že ta diskuze je nutná. Takže vztah člověka k půdě. Půdu nechránit, ale milovat. Tuto myšlenku jsem slyšel od Jaroslava Duška, že vlastně, když něco chráníte, tak je to jakoby, že máte nad tím vztah, že to není rovnocenný vztah, ale jste jakoby se povyšujete. Ale my jsme se neměli povyšovat, ale měli bychom k té půdě mít jako vztah, jakoby, že ji potřebujeme a ona potřebuje nás a v podstatě mít k tomu takový vztah, jakože nebudeme nikoho ochraňovat, ale být jakoby fair. Zjednodušit legislativu, dát lidem opět svobodu a zodpovědnost, protože a neschovávat se za systém. Dneska jsme vytvořili spoustu takových sofistikovaných systémů, za které se člověk schová a pak jakoby přenáší tu zodpovědnost na systém. Je to takový alibismus a zároveň nikomu z nás, jako lidem, pak z toho není úplně dobře. Takže je dobrá ta svoboda, ale zároveň vědět, že když to, jak se říká, podělám, tak se mi to vrátí mně.
vytvořit podmínky pro vstup lidí do zemědělství. To je takový evergreen, že dneska se furt říká, že do zemědělství nikdo nechce jít. Chápu to jako tak, že nikdo asi nechce, nebo je málo lidí, kteří by se hrnuli do zemědělství, že by makali v zemědělství od pondělí do neděle, každý den od rána až do večera, ale občas poslouchám od politiku nějaké názory, že budeme zkracovat pracovní dobu, že budou jenom 4 dny. A taky potom se nabízí otázka, co budeme dělat s tím pátkem, nebo s tím 5. dnem, který dnes máme. Tak by bylo řešení, aby se ty lidi jakoby neubavili k smrti, aby dělali něco smysluplného, tak by mohli vytvořit jisté nějaké komunity, nějaké takovéhle združení a mohou prostě dělat na tom poli nebo na tom statku nebo na tom podniku, to je jedno, jak tomu budeme říkat, jeden den a budou se takhle prostřídávat a můžou dělat takovou komunitu a budou všichni z toho mít nějaký příjem a nebudou z toho sedření a budou mít trošičku změnu. A poslední bod je pečovat o krajinu, zvyšovat její uživnost, jak jsem o tom říkal, nějaký ty bezpečnostní rizika naší krajiny nebo naší země, jak jsme jako dosti závislí na vnějších zdrojích. Kdyby přišlo nějaký blackout nebo nějaký válečný konflikt, tak myslím, že by nás celkem dobře jakoby nechali vyhladovět, že by to bylo rychlý. Takže to je všechno. Já vám děkuju za pozornost a těším se na další příspěvky.